Tak, tady u těch včeliček jsem sundal teď medník, váhově je trošku těžší, takže tam bude trošičku víc než 1/3 z toho agátu, ale není to vůbec jako kolik bych si představoval, že by být mělo, ale to bývá prostě s agátu málo, které je rok, hodně jich tady zmizlo, bývalo jich tady víc, takže jich míň a proto taky ta snužka. Mohl bych to vytočit, vybrat a vytočit, v tom by problém nebyl, určitě bych našel, vidíte sami, že ten přínos do toho plodiště je krásný, takže v medníku prostě něco agátu bude a při vytáčení té lípy tam určitě ty rámky, co teď jsou zaneseny, toho agátu zůstanou, takže když to proberu, tak bude i agátový med. No, tady je postavená mezistěna a všimněte si, to je vložená. Vložená nedávno a všimněte si, že je to dělničina, je to stavební rámek. Je to prostě postaveno, měla to být trubčina, nebo čekal jsem, že to bude trubčina, postavili dělničinu a když takhle postaví na rámku trubčin pro divočinu, čili pro trubčinu dělničinu, tak to znamená, že je tam skvělá matka, která rozhodně neuvažuje o vyrojení. Protože trubčinu by stavili akorát v případech, kdyby se chtěli vyrojit. Oni ho tady vytáhli, koukám na klasických rámkcích, no, tohle byla celá mezistěna kousky, proto tam asi byla. Stavili tady i misky, ale ty misky jsou suchý a prázdný, takže jo, misky určený k zakladení v případě, že by se rozhodli vyrojit, to oni stavili furt a mají připravený v podstatě furt v tom úle. Takže to není nic, co by bylo neobvyklého. Důležité je, že jsou suchý. No. Jak do ní matka položí vajíčko z nějakého důvodu, ať už donucení včelami, anebo protože sama chce, tak v té chvíli včely většinou opravdu letí z úlu, anebo byla zahájena tichá výměna, když je to záleží, kde ta miska je umístěna, kde je zakladena. Tak tady máme už druhý plot, tady je třetí plot. Díváme se, nevidím matku. Tady je zase miska, ukáž. Důležité, aby byla suchá vždycky. Suchá je. No. No vidíš, tady už je vajíčka, otevřený plot. Trošku, takže tady by už mohla být matka spíše. Krása. Matku nevidím nikde. Rámky se mně líbí, jsou mi světlonky, ale stavbu jim budu muset poskytnout, takže něco prostě bude muset jít pryč tak, jak tak. Se nedá nic dělat. Vidíte sami, protože plodu je tady opravdu hodně. To už je 2, 4, 5, 6 zaplodovaný rámek. Z každého rámku pověřnutí obsednou 3 rámky. Jo. Tady je taky, tady jsou taky vajíčka, tady by taky mohla být. To znamená, že tady by je mohl donutit opravdu konat prostor úplně zbytečně. Protože 6 rámků, 3x 6 je 18, to bych potřeboval další nástavek, aby tady byl. Vsadím se, že dole něco má taky, takže by to znamenalo opravdu, že včely by neměly kde být v podstatě. Což je, jak se říká, jak se dotknou dna, tak letěj. Tak tady je druhý stavební, co jsem minule vložil a tady je taky částečně, jak vidíte, trubčina a částečně dělničina. Čili tohleto včelstvo si té trubčiny udělalo tak akorát, rozhodně ne všude. A jak vidíte, tak i na stavebních rámcích, někde jste se mě na to ptali, tak tady to vidíte na vlastní oči, se staví opravdu tady matka. Staví některé ty mačičky, ty včelstva, staví klasickou dělničinu. Takže když tam nedáte mezistěnu, tak v podstatě oni tam budou stavět dle potřeby vždycky to, co potřebují. A většinou to zpravidla bývá opravdu na jaře trubčina, ale není to ani na tom jaře, jak vidíte pravidlem. No, takže tady to vystavili.
Tenhle ten rámek dám pak někde na kraj, já si ho dám teďka bokem. A půjde pak na kraj, tady si plán tady asi budou zásoby. Na kraj, protože počkám, až se jí to vylíhne. Je plný medu. Tak, tady je co? Tady je plot. Tak já si to očistím dole a přinesu si mezi stěnu. Tak a začneme zebrovat. Tady budu muset jít mezi stěnu, i když to není mezi plot, protože jak je tam plno toho těch zásob tady nanošených, tak by se tam nevlezla. Nevlezly by se k sobě ty rámky, takže to dám takhle. No a budu pokračovat. Podívám se, jak to vypadá dál. Tady už by asi mohl být plot a je tady plot, tak tady necháme tenhle rámek. Dáme mečičku, ať ho nezraníme třeba pádem nebo něco. Tohle celý kusunu. Tak a tady dám druhou mezistěnu, meziplodový. Čili vidíte, že holkám poskytuju opravdu stavbu. Šup, máme tam. No, tady to vrátím zpátky všecko. A tady je zásobní rámek, který dám zatím bokem. Plnej zanesenej medu. A dám ho bokem, protože se mě sem teďka nevleze. Jo? Pamatuji, jestli jsem neskončil plodem. Skončil jsem plodem a to taky nechci. Takže ho přemístím dolů a vrátím sem sice plot, ale tady ten trubčí postavený, co měli tady uprostřed, protože nechám jim nějakou trubčinu, nebudu jim všecko úplně brát, oni ji moc neudělali, ale tady si udělali a zároveň je tam dělníčí, tak jim to nebudu brát, nechám jim to. Nástavek udělám a podívám se dolů. Tak a dole to nyní vypadá takto. To spoukneme a mrkneme se na ně. No. Tady je taky plot. Plot. Ta holka to má opravdu velmi, velmi zaplodovaný. No. Co tady ta stavba? Stavijou a podívejte, no, stavijou si. Opravdu si stavijou zase dělníčinu. Není tady trubčina. No, takže já jim asi ten stavební nechám. Pak ho prohodím s nějakou tou mezistěnou v tom horním. Tady vysunu zásobní. Jo, tady se pláme, co je tady. Tady je taky plot. Tak, tenhle ten rámek jako je tmavší, takže tenhle jim odeberu. Budu potřebovat si udělat místo, tak jim odeberu. No a jdeme dál. Podíváme se, co holky postavili dál. Tak, tady mají krásný pil. Necháme jim ho. Tady mají dělničinu, čili plot. Pěkně včeličky. Tady mají taky, včetně vajec, zakladeno krásně. No, tady taky. No, plodu tady má teda opravdu hodně. Takže, tady jsou zásoby, jo. A co pak staví tady? Schválně. No a tady částečně dělá, jak vidíte, i trubčinu, jo, začala dělničinou, přešla na trubčinu a tam dál už bude asi zásobní. Asi to dám tady bokem, aby to měl prostor. Jo, tam dál je zásobní, holky by šly dolů. Tady tvoří ten hrozný nějaký hrom. Jo, takže já vemu tady, to je plot, tak trošku nazebruju, dám ho vedle zásobního. Tak, tady někde mám. Tohle co? Tohle taky plot z vrchu. Takže já sem dám mezi stěnu z vrchu a tady ten postavený plodovej stavební rámek, jo, původně, jak vidíte, tak jim vrátím nahoru, protože nechám jim ještě jeden, jsem se rozhodl na stavbu, ať mají. Takže tady tenhle ten polostavební
poloplodovej oddělám nakonec. Vrátím jim se senhle. Jenom. Nebo ne, já ho dám opravdu dolů, protože semka dám čistou stavbu. Tu rozestavěnou, co jsem tam našel. Takže uděláme jinak. Tohle půjde dolů. Tak. Abych si uvolnil místo. Co je tady ten? To je taky dělníčina. No. Čeličky teda překvapují. Tady tohle je pil. Ten jim nechám tam, kde ho mají. A na ten kraj teda bude co? Tam jsou zásoby. Tak je tam nechám. Takže já tady mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, teď už se musím dát dvě mezi stěny. Nedá se nic dělat. Nedá se nic dělat. Takže dáme dvě mezi stěny. Tak, tady dáme jednu mezi stěnu. Mezi plot. No a tady jsme někde měli jejich rámek, který začali. A začali ho dělat dělničinou. Ten bych tak dal nahoru, ale... Počkej, ten byl tady. Ano, dívejte, jo. Začali stavit dělničinu na stavebním. A já zvemu, já jim takhle dám tohle všecko, posunu to a zvrchu vemu ještě jeden rámek a dám ho semka dolů, protože to bude moudřejší. Tady mají vlastně jeden volný na stavbu, jinak to mají plný. A já si tu ten stavební, kde může být furt rupčina, tak dám nahoru, abych to měl přehlednější. Semka dám teda zpátky zásobní. No, takže zase mají plno. Tohle je krásný pilovej a zásobní. Ten si oddělám, dám si ho bokem. Dám si ho bokem, ten je hodně zasobený. Pil i med. No a dolů jim dám teda ještě jednu mezi stěnu. Jo. Dostanou dolů pěkně takhle mezi stěnu. Takže tady mají opravdu možnost stavby na mezi stěnku. Spouknu je. Ještě a vrátím zpátky horní nástavek. Tak a horní nástavek. V této chvíli je vlastně jedna, dvě mezi stěny. Tady jsou všude už plot a zásoby. No a protože jim chci dát přece jenom nějaký prostor, tak jim vrátím tady stavební rámek a to tady ten, který začali stavět s dělničinou, jo? Protože vím, že už jednu dělničinu takhle do toho stavebního postavili, tak jim dám i tady ten druhý a dám jim ale schválně na kraj, protože to necháme, aby až když by měli nouzi, tak tam šli a budu si to hlídat. No a já chci, aby postavili ty mezi stěny teď při té snužce. A samozřejmě už je čas, vypustím matičku, já si ho nechám dojít zase nahoru, takže si ho otočím takto, tak pojď. Tak. A šup a můžeš jít. A jde, tahle je poslušná a chytrá. A je venku, jo. Takže matička vypuštěná. Celkově dostali holky 1, 2, 3, 4 vlastně stavební mezistěny. Nechal jsem jim tady stavbu, co měli. Odebral jsem jim nějaký ten rámek s plodem a nějaký ten rámek jeden i se zásobama tady těm. A protože mají i dost medníků, tady je víc medníků. No a čili jsem jim dal poskytl dostatek prostoru na tu lípu, aby věděli, že ten prostor mají a aby měli hlavně co dělat. A volnost medníků a prácu v plodišti. Takže vrátím zpátky medníka, tady hotovo. Tak, medník vrácen a zase informativně je vrácen samozřejmě bez té mateřin břišky, která je takhle nahoře daná, jenom připravená, protože není důvod ho teďka tam mít, takže jak vidíte, ten smysl těch zákroků připravit včely na lipu je tady hotov, jsou připraveny, byly celkem zaplněny, čili je potřeba jim uvolnit, je potřeba je připravit, tak aby ta lipa, aby prostě ten přínos té lipy byl, aby byl kam dávat, využít to, tu možnost, že ty včely postaví, obnoví nějaký to dílo. Tam je potřeba odhadnout, protože když se to přežene, tak samozřejmě budou víc stavit, než ukládat do medníku, ale ty čtyři
rámky, který jsem jim teď dal mezi s těma postavit, tak už je tak nějak na hraně, protože samozřejmě budou muset to vystavět a pak teprve budou ukládat. Ale zase, kdyby nestavěli, tak by mohli dostat roupy při obrovské snížce. Takže je potřeba najít vždycky tu vyváženou hranici pro stavbu a nebo pro dílo a pro snužku medu. Je samozřejmě možné přidávat další medníky a ten prostor jim poskytovat takhle to taky. Ale já prostě chci, obzvlášť tady v Brně, ze zdravotních důvodů pro ty včely to dílo obnovovat více, než asi je průměr u včelařů. Je to prostě moje přesvědčení, že to zdraví je schovaný i v tom, že nemáme starý souše černý, ale máme furt nový a nový dílo. Takže hotovo.